Dobrý den. Dobrý den. Já jsem slyšel, nevím. Jsem úplně nový youtuber, jmenuji se Pup. No, P-O-O-P, takhle se to píše. Dneska zahrám Granny. Nevím, co dál, lalala. Můžeme jít na to. Dáme si. Já to jsem taky. Tak to si. Dole v popisku mám můj YouTube kanál a dejte like. Ano, dejte odběr. Ale první bys měla říct, kdo ti ten YouTube kanál dělá. No a prostě. Dobré, mě to nezajímá. Teď už nevím, co jsem ti chtěla říct. To nevadí. Budeme hodně natáčet spolu. Někdy! Budeme natáčet spolu někdy, hodněkrát. Že? První den. V popisku máte můj YouTube kanál. Dole v popisku. To jsem jenom udělal jednu blbínu. Takže máme to na nejlehčí. Easy? Na practice? Na to practice. Je nuda. Practice není nuda. Je. S poučkem. To je probuzné. Ne, já chci ukázat, jak se odjadal tam. No, co hey, ale tak to natačil už každý jako. Na co kar baterie? Dokonce na easy už to někdo natačil. Já vím. Jako? A někdo na hard. To však jo, pravdě. Easy. Battle flip. A dívej, co tu rovnou mám. Hej, budeme se střídat? Jo. Já si, hej, já pak zkusím na hard. Mimochodem začnu natačit jenom Lego, jo? Takže se máte na co těšit. Na co těšit? Na nic. Přestaň. Ne. What? Dobré. La tra la la, tu nic není, což je blbý. Jo, teď jsme pak Roblox. Cože? OK. Doufám, že jste to naslyšeli. No, oni slyšeli jenom šeptání, to také. Jinak by si musel mít mikrofon, aby to slyšel. A já mikrofon nemám. Ani ty ne. Speciálky. Mám rýmu. Pšik! U prase. Pšik! Pep. Nikam nejdu. Tak co děláš? Nevím. To byl záchod. Záchod! Hej, normálně to bylo splachnutí. Já se jdu zabít! Hej, nedáme webku. Jej. Jo. Okay. Ne, počkej. První, ať tohle nevidí. Počkej, pust. Tak. Počkej chvíli. Možná jsou na... Tak. Je už teda. Ahoj. Já vám nikdy neukážu svoji tvář. Ano. Zajmeme to. Jenom já znám jeho tvář. Jo. Můjde vlastně bratranec. Protože tu nic dejte není. Dejte like. Jo. Like. Lajky! Okay, já ti pak stanu ještě jednu aplikaci, kde je nějaký dobrá jako. Čum na mě! Na tu webku! A jo. Jo, to si taky koupil.
nevím. Počkej, já mám nápad, půjč. Ne, dej si to sem, no. Ano. Taková malá lepka. Dej ještě menší. Tak to zpívám. Co tam je? Je kladiv. Nebuď blázen. Ty to rekli dva dny už. Mám tvůj nos. Nemáš. Ne, počkej. Mám tvůj nos. Mám tvůj nos. A tvoj dupu. A už je máš ty. Nikas. Nikas. Nikdy. Tak aspoň. Tak jo. Je. Bradička. Ona ani nejde moc vidět, no. Dobrá. Vy jste neviděli. Hej, ty se střel. Teď jsem tvoji bradu prozradil. No naschle. Okej, okay, dík. Ej! Vytrek. Dobrý. Hej, já jdu tež hrát gremě. Tak jo. Já nevím, kam jít. A? Tu nemám granát. Jaké je vaše? Jaké je tu vaše heslo? Na Wi-Fi-nu? No. Tati? No. Řekni moje slovo na Wi-Fi-nu. Ty brdo. 1, 2, 3, 4. Jo. Ne, od jedničky do osmičky, tak? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Jo? Jo. Jo! Mám to super! Super! Konečně jsem to na... Shell U, yeah! Jo, už mám. Už mám. Fakt? Jo, mám. Super. Dobrý. Takže mi teď chybí... No... Mně píše tačka. Fakt? Co? Jo. Přes Hangouts. Co ti píše? Ahoj, jsi na příjmu? Já jsem myslel, že ahoj, jsi na streamu. Příjmu? Jako jak to myslel? Jak to myslel? Nevím, příjmu. Zkus se zeptat tačky, jak to myslel. Takže, jak to myslel můj tačka na příjmu? Že jsem na příjmu. Teďka mu napíšu, jak to myslíš, jak to napíšu. To je dobré, to je dobré, joj. Kamo, já jsem, já nevím, jestli jsem všude byl. Je, jo, jo! Ty, ty. Takže mi teď chybí jenom to a karky, jo, dobré. Jak
Doufám, že se vám video líbilo. Můžete zanechat like. Odběr. Zvoneček, dáte zvoneček. Počkej, mě teďka volá. Zacinka nebo nezacinka? Zacinka nebo nezacinka? A čuuu!